Ze stejné látky jsem jako moje sestra a vyrovnám se jí i v lásce k vám. Vzala mi slova z úst, když mluvila o lásce k vám. Já k tomu jenom dodám, že zříkám se všech slastných rozkoší. Co svět a smysly mohou nabídnout. A celé své štěstí nalézám jen v lásce k vaší výsosti. Pryč! A jdi mi z očí! Kordel je úplně pryč ze scény. Ne. Jo. Ne, rozhodně ne, Božku. Hele, já si četla scénář. Sice jsem ho dostala pozdě, ale četla jsem si ho a tam je jasně napsaný, že odjedu s nějakým francouzským králem na jeho zámek. Kde je ten zámek? To já nevím, ale ví je to tady Marťa. král! Bonjour! Tady se nám to Hele, jak se k sobě hodíme. Chyť mi tu nohu. Dominiko, odpověz mi tu otázku. Kde je ten zámek? Kde je ten zámek? Ve Francii. Ve Francii. Jo, jak se tam chceš dostat? No, v kočáře. On má kočár, on je bohatý ženích. Auto má, no to je jedno. Jo, tak doufám, že má i antigenní test, takže... Koho? To je jedno, Dominiko. Prostě ta scéna tam původně byla, jenomže z finančních důvodů jsme ji museli škrtnout, takže do Paříže jdeš pěšky, stopem nebo na vlastní náklady, anebo tady Milost Lord tě odveze ve svým kočáře. Au revoir. Šupka! Co si myslíš, co? Co si myslíš, ty? Auro! Co si myslíš? Co si... Nusra! Sauro! Deli, prosím tě, slib mi, že nic tady z tohohle se Edgar nesmí dozvědět. Ale proč? Co pak to ještě nechápeš, Nelly? Protože právě o tom mu jde. Nelly, vyřiď prosím Edgarovi, že nejvíc na světě bych si přála ho ještě jednou vidět. A že celé mé srdce se vrátilo na Drozdov. Hned druhý den, co jsem odtamtud odešla. Večer přijdu na Drozdov a počkám v zahradě. Máš čas zařídit, abych se s Edgarem nepotkal. Pokud ne, jdu do domu a potom děj se, co děj. Je o 2 roky mladší než já a dělá s Paulem ve škole. A já s ním zažívám takové věci, co... Já vím, že Paul je dobrý chlap, ano, já to všechno vím, ale to, co zažívám se Stevem, tak to jsem v životě s Paulem nezažila, chápeš? A od té doby, co se to stalo, tak já jsem na Paula pořád jenom nepříjemná, nebo na něho jenom křičím a přitom on si to vůbec nezaslouží a do toho všeho je mi pořád zlé a zvracím jenom tak prostě. Nejseš těhotná? Ježiši, nejsem, už jsem ti to jednou říkala. Ale Carol, já ti přísahám, že už jsem to chtěla 1000krát ukončit, ale prostě to nejde, chápeš, že to nejde? Já budu muset Paula opustit. Ale co děti? Carol, přece tady nemůžu nechat svoje děti. No tak jsem nás tady zabarikádovala, protože jsem si myslela, že takhle do háje nějak získám čas. Ale já jsem to takhle nechtěla, chápeš, že jsem to takhle nechtěla. Michel, uklidni se, hlavně se uklidni. Nešli na mě hlavně. Tak já myslím, že všichni, jestli muži nebo ženy, známe to jasné pravidlo. Čím víc to holíš, tím víc to roste. To je to tak? Vytrhnete jeden chlup a na jeho funus mu přijde dalších 10 kamarádů. No jo, a zarůstá to, a svědí to. A v létě musíte nosit silonky i na pláži, že? No tak byste zrovna bloudňatá, vy ne. No ale třeba vy? No vy, že? Řekněte, no vy samozřejmě ano, tak víte, o čem mluvím, že? No a ježišmarja, depilace. No depilace, vosky, karamely. No tak vyhodíte za to miliony peněz, které, jak se tak dívám, nikdo z nás nemá, že?
kostičky velikosti a on mi řekl, jsou tak malinký, jak pod kobercem lentilky, košíčky velikosti a on mi řekl, abych tě lupou hledal a tak mi nedal. Hezký je kus, tak kabinka plus, plus.